Co život umí žít, názory na lidi má hotový. To je náš Ríša, nejradši žere vepřový. Ríša, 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 to je ten ranší typ. Pivo a maso a holky, rozjela pouští. Ríša, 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 to je ten ranší typ. Pivo a maso a holky, rozjela pouští. Až potkáte ho ve 2 ráno lese, to je náš Ríša, nedivte se, kdo nám to tu močí do křoví. To je náš Ríša, ale nic vám nepoví, kdo po 10 pilech usíná. To je náš Ríša, vlasy si máčí do piva, kdo loví srnky v revíru. To je náš Ríša, pivo má vždycky na míru, chlastá pivo do němoty. To je náš Ríša, ani neví, co jsou roty. Ríša, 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 to je ten správnej učitel. Chlastá, paří, balí holky, prostě má pytel. Ríša, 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 to je ten správnej učitel. Chlastá, paří, balí holky, prostě má pytel, má pytel. Když jsem přišel na Kybernu, tak první, co jsem uviděl v jednom kabinetě, byly klávesy. Tak jsem potkal Mikyho, vzniklo duo Červánek a první koncert byl ještě tu samou zimu před třídou V2. Já jsem v té době se nějak učil na kytaru, respektive jsem se o to pokoušel. No a zkusili jsme pár písniček, bylo to takový spíš Petr Novák a takový vypalovačky. No a postupně jsme zlákali další členy a snažíme se o tu muziku do dneška. Bylo to v roce 2000, kdy se před třídou objevil ocelový Činěk Kodejška s nabídkou angažmá v kvalitní big beatové skupině. A já jsem tehdy neodolal. Do skupiny jsem přišel jako poslední a jediný volný nástroj, který zůstal, byla basa. Tak jsem ji vzal, naučil jsem se na ní sice ne úplně dobře, ale hraju.